Tak ahoj, já vás vítám u dalšího videjka a tentokrát na ryby nepojedu, ale uděláme si něco z gastronomického koutku. A já jsem se rozhodl před třema dníma, že si udělám paprikový klobásky vepřový domácí, který si rád dělám, i když je sice ještě léto a moc se neudí, tak ale dostal jsem na ně chuť, protože takový klobásky nikde nekoupíte. No a co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu samozřejmě maso, nějaký koření, střeva vepřový a nějaký přístroj, čím ty klobásy budeme plnit. Vlastně odpoledne jsem si namlel maso a nakrájel, abych to měl připravený. Přijel jsem z ryb dneska odpoledne, takže to je takový všechno narychlo. A vlastně úplně ta příprava masa prvotní, vlastně před třema dníma jsem si nakrájel vepřovou plec a vepřový bůček na prostě, nevím, kostky 2x2 a zasolil jsem je pragandou, rychlosolí 20 gramů na kilo. Mám tady nějakých 4,5-5 kilo masa, jo, takže jsem dal asi 80-90 deka pragandy. A ty kostky vlastně nakrájené prosolíte a dáte odpočívat do lednice. Dá se to 1, 2, 3 dny maximálně, jo, nechat. Já si říkám, měl jsem to 3 dny v lednici, protože dřív jsem se k tomu nedostal. A takže to je vlastně to první část nasolení. Tak já jsem si pak vlastně namlel maso na zhruba dvě části a třetí část jsem nakrájel na malé kostičky na mozaiku do klobásky. Spousta lidí samozřejmě dělá vepřový klobásy s tím, že tam dává hovězí práp na nějakou spojku. Já jsem je dělal taky takhle, ale přijdou mě ty klobásky pak takový suší, jo, takže máme čistě jenom vepřová plec a bůček. Tak tady mám zhruba 1 kilo takhle z nějakých těch 4,5. Tak, tady mám pak vlastně 1 kilo té spojky, kterou jsem mlel úplně najemňoučko. Jo, do té vlastně budu přidávat koření a pak to vymíchávat do toho ostatního masa. Mám to takhle promletý i s česnekem, jo, aby to krásně se navonilo a ušetřil jsem si práci. Vlastně ten česnek se krásně namalé najemno s tou spojkou. Nemusím to brát listem na česnek, je to takový urychlení práce. Takže to je jedna část, která se bude skládat do klobás. Potom jsem si namlel větší polovinu masa na takový hrubší kousky, jo, ale ne úplně na nějaký kostičky. A na mozaiku jsem si nakrájel takovou menší půlku. To už je vlastně, každý to má rád jinak, někdo tu klobásu má rád hrubší, já mám někdo jemnější, já mám zase radši, když si do ty klobásy člověk kousne, je tam fakt opravdu kusy masa, jo, a i pak ta mozaika vypadá hezky, takže mám takovou menší polovinu takových různých malinkých kostiček, jo, nakrájených a společně to všechno zamícháme. Takže to je vlastně z masa, takže spojka, plně najemno, promletá s česnekem, větší polovina hrubší mletí, jo, to je to takový prostě takový úplně mini kostičky a tady pak jsem nakrájel na mozaiku. Tak, co se týče koření, samozřejmě paprikový klobásy nejdou bez papriky, takže mám tady mletou papriku sladkou, drcený kmín, pepř a když má někdo ještě trošičku štiplavý ty klobásky, tak takhle přidám ještě trošku kojenskýho pepře, jo, malinko chili, ale nebudu to přehánět, aby to mohla nějaká ženská sníst. Takže to bylo takhle, takže paprika, kmín, pepř, trošku chili, pak tady mám sušenou mletou cibulku, jo, to dávám prostě na chuť, pak jsou vynikající, mají takovou specifickou chuť. Sůl už dávat nebudu, protože maso je zasolený dostatečně tou pragandou 20 gramů na kilo a česnek ten je namletej v té spojce, takže nic víc do těch klobás nedávám, prostě jenom takhle mám to vyzkoušený, je to dobrý a
Já to tady mám takhle navážený zhruba na těch 5 kilo tvorby klobás a já vám dám pak na konec videa, když tak do popisku složení jakoby koření na 1 kilo klobás, abyste si když tak třeba mohli udělat 3 kilo, 5 kilo, 6 kilo. Jo, takže teď vám nebudu říkat, kolik se dává kmínu na kilo, ale dám vám to pak na konec videjka, abyste měli nějaký přehled. Takže, teďka vezmu si tu spojku a jo, a ještě jsem zapomněl, voda se přidává. Já to tady mám napsané. Jo, voda 400 ml, zhruba půl litr na těch 5 kilo. Jo, je to, vychází to 100 ml na kilo směsí klobás. Voda se tam dává z toho důvodu, aby to dílo bylo lepivý. Jo, musí to do toho střívka potom hezky lepit. Jo, musí, a je to takový test se dělá, když je pak všechno hotový, zamíchaný, tak když se vezme ta mletina, jo, ta klobása, tak prostě musí to držet na dlani, aby to prostě hezky drželo v tom střívku, jo. Ale takže začneme tím, že tam dáme papriku, jo, dávám to do té spojky, jo. Cibulka, zrcený kmín, pepřík a dám tam špetku chili. Takhle si stačí. Tak teď si natočím tu vodu a vlastně zamíchám to společně s tou spojkou, já mám z toho takový prát a ten zamíchám právě tady do těch dvou ostatních složek. Takže mám takhle půl litr. Voda musí být studená, jo? Tak teď to hezky promíchám. Udělá se z toho taková pěkná kašička. A ta se právě pasíruje tady do toho krásně. A nehrně to voní. No a samozřejmě ukážu vám to i zítra, jak se bude udít. Nechám to přes noc podležet ve střívkách. Naplněný. Mám z toho takovouhle pěknou jakoby mazlovou, bych to přirovnal kaši, jo, ale je to prostě to, co potřebujete do toho, aby se to hezky do toho pasírovalo. A zároveň, jak je to namletý krásně najemno s tou vodou, s tím kořením, tak to prostě bude krásně pak prostě držet, jo, mezi tím bude ta mozaika těch hrubších kostiček lepší. A teď se to musí hezky míchat, jo? Chce to aspoň třeba 10 minut promíchávat společně s tou spojkou. Ať tam není nic nerozmíchaného, že by to pak nebylo dobrý. Jako pása by pak třeba byla nedochucená nebo by se drolila, jo? A jak to domíchám, tak si to zkusím a případně můžu ještě přidat trošičku vody, třeba 100 ml.
Tak zhruba po 10 minutách mám to krásně domíchaný a ještě jsem přidával trošičku vody, asi 100 ml. A vždycky to pak takhle oblíznu. Už teď je to dobrý, všeho tam je tak akorát. A myslím si, že to bude dobrý. A pěkně to lepí. Když to vezmu na tu dlaň, tak vlastně krásně to drží. Ale to je potřeba, aby to vlastně pak hezky drželo v tom střívečku. Jinak střeba mám tady takhle a musím si ještě propláchnout, jo, jsou zasolený. A průměr 32-34 a vidíme, tady mám takhle narážku, plničku, luxusní. Tak, ukážu vám takhle, jak se propírají střeva. V krámě to koupíte takhle zasolený, kuchvalci, jo, třeba po 20 metrech. Pustíte si studenou vodu, musíte si takhle najít na začátek, otevřít to, jo. Vlastně propláchnout to od toho nějakého šlemu a soli, jo, hlavně. Je takhle, podívejte, takhle do toho pustíte vodu. Tak to stačí a teď to krásně takhle protáhnu. Tak, takhle vypadá propraný střívko, jo, který vlastně si dám takhle do misky s vodou. A takhle si nechám vlastně konce a to pak budu narážet nebo nasunovat na tu plničku. Důležité je malinko, než se naráží, nebo když se dává střívko na tu, malinko to takhle namokřit, jo? A malinko popovět, udělat malinko hada, aby se vytlačil vzduch. A tady ta plnička je výborná, fakt tam nepouští vzduch skoro téměř žádný, nebo nemělo by vůbec. Jako třeba u těch ručních mlýnků, tak tam to bylo pokaždé, tam prostě to byly vždycky takový prcačky s tím, to bylo hrozný. Takhle to krásně navlíknu. Tak, vidíte. Pěkně to tam jde. Pak dobrý si to třeba vyzkoušet, jak to vypadá. No pak vlastně nejjednodušší je udělat hada, jo, a pak vlastně, když vám skončí střívko, udělat si vlastně uzel a ty klobásy si udělat z toho hada, zakroutit prostě najednou. Samozřejmě, když jsou pak dva, tak je to rychlejší, jo, jeden si hlídá toho hada a druhý točí kliklou, ale říkám, mám to takhle vyzkoušený, jde to úplně v pohodě i v jednom. Trvá to třeba o trošičku díl, ale pěkně to leze a důležitý je hlídat tu tvrdost, nemělo by to být úplně napěchovaný extrémně, jo? Protože pak se vlastně, až skončí střívko, tak se pak ty klobásy tvarujou, že se zamotají, jo, takhle třikrát, čtyřikrát a ono se to ještě dopne, jo.
Já už se na to těším zítra, roztopím dírnu, akorát to vedro, no. To. Když jsem minulý týden přinášel, že budu dělat klobásy, tak jsem myslel, že už bude chladněji, třeba 20 stupňů, 22, kolik je konci srpna, ale... Nebo ona je půlka srpna, ale... Nebo zatopím až třeba ve 4 odpoledne, až to nebude tak hrozný a budu udít třeba do 10, do 11. Super práce, první střívko hotový a paráda, že ani jedna prasklinka, ale jedno střívko, jak jsem proplachoval, tak tam dírka byla, to jsem viděl, jak to stříkalo, tak si myslím, že to někde asi podpraskne, ale to nevadí, střeba mám dost. Kupoval jsem si teďka asi 40 metrů, takže to je na hodně klobás. Tak, teď máme toho hada a udělám si takhle prostě nějakou měrku, už to mám zhruba ve oku, nějakých těch 150 gramů. Jo, ty klobásy nemusí být úplně extra velký, když člověk má hlad, tak si dá dvě. Takže takhle vlastně se to slačí a takhle dvakrát, třikrát to přehodím, jo, a mám klobásku. Teď si dám takhle k ní porovnat a dělám to další. A zase jednou, dvakrát a třikrát, tak. A takhle jedu až na konci. Nezbude nic. A taky chce to opatrně, žádnou silou nemačkat, prostě tak... Jakoby, aby se to někde nepromáčklo. Takže z prvního hada 2, 4, 6, 8 klobásek, 7, nemůžu počítat. Jo, takže dějte, nádhera. Takže to budu dávat takhle na plech, udělám to ze všeho, myslím si, že to bude takových 30 klobás určitě a všechno vám natáčet nebudu, takže jdu se do toho pustit a až to dodělám, tak se přihlásím, ale vypadá to nádherně. Luxusně to voní a paráda. Se těším, až zítra zatopím v dírně, dám si pivečko studený a mám dovolenou celý týden, takže to bude výborný. Tak, klobásy mám hotový, mám jich asi 35 a myslím si, že se podařilo, ani jedna nepraskla a teďka to dám do lednice odpočívat a zítra se budu těšit u roztopený udírny a myslím si, že se to podařilo. Není úplně každá stejná, samozřejmě to je ruční práce, ale nemám žádnou profesionální mašinu, aby mě to dělalo stejný. Někde je třeba malinko střívko širší, jo, jak tam je 32 až 34 mm, takže nějaká klobása je hubenější, nějaká je třeba malinko silnější, ale to vůbec nevadí ničemu, ale myslím si, že se podařili a uvidíme zítra, až si vyuděj. Bude udít zhruba 6 až 7 hodin na nějakých 65-70 stupňů a uvidíme. Myslím si, že to bude dobrůdka. Tak jo, hele, zatím a zítra se přihlásím. Čau. Tak přátelé, máme druhý den uzení. Je 5 hodin odpoledne, dostal jsem se k tomu až teď. Přes den jsme byli na koupališti, protože je dneska 32 stupňů, takže i proto udím až takhle a budu udít třeba do 11. Mám roztopenou udírnu venku a teďka tam hezky naskládám klobásky a ještě vlastně
jsem včera neříkal, zhruba po 2 hodinách, co tam budou klobásy, k tomu přidám je takhle krásně, mám 4 kusy špeku, jo, ale ten špek stačí 3 hodinky, 3,5, a už pak jenom na nějakých třeba 55 stupňů max. Za začátku pojedu klobásy na 80, jo, tak 2 hodinky, a pak zmírním teplotu na nějakých 65, jo, takhle je pak budu crclat, takže jedem dát do udírny. Hlavně, aby se tě plavčík nesplet, že seš utopenec. Tak, zhruba po 2 hodinkách začíná to pomalinko chytat barvičku a přidal jsem už i špek. A špek jenom solím, jo, žádnou pragandu, jenom ho ubalím soli. Prostě co se vejde, co se na něj nalepí, tak tam dávám. Špek prostě nepřesolíte, je čím víc, tím líp. A důležitý je, aby ta udírna ten oheň musí hořet. Jo, jakmile musí pěkně fajerovat, pěkně táhnout, jakmile to se začne dusit, tak ta udírna začne víc kouřit. A to je pak problém, protože pak jsou většinou tmavý výrobky. Jo, musí ten kouř jen tak prostě prolítnout tím a nesmí to prostě úplně být halda kouře, v tom to je vždycky špatně. Jo, takže krásně, aby to luftovalo. A tady to prostě musí hořet. Nikdy ne, aby to doutnalo, vždycky tam musí být plamen. Většinou to pak nechávám takhle na tom třetím stupínku, aby tam šel takhle vzduch, aby to hezky hořelo. Takže se přihlásím tak za 3 hodinky a vidím to tak ještě 4,5-5 hodin uzení. Za chvilku si otevřu pivo a budu relaxovat tady u rybníčku. Tak, máme zhruba 0,5 hodinky před finišem. Stavil se i kamarád Lukáš. Čau. Přijel po práci žíznivý, takže jsem ho zásobil studeným pivečkem teďka. Já si přijel aspoň čichnout. Tak nám to otevři a ukaž nám to, Luky. Tak se pojďte podívat, přátelé. Počkej, jdeš tudy, jo? Takhle za prostředek, jo? Tak. Špíček hezky do zlotova se dělá. Klobásky už chytají barvičku. Krásnou. Ještě je tam necháme, tak 0,5 hodinky, ale už, když na ně člověk šáhne, tak už jsou pěkně pevný a barva je superová. No, a já můžu říct jenom za sebe, a vůně neuvěřitelná. Ta vůně, přátelé. To je prostě wow. Nádhera. Pěkná práce. Souhlasím. Tak, máme půlnoc a já si myslím, že je hotovo. Mám tam krásných 70 stupňů.
kvasy jsou hotový. Špíček taky do zlatého a hezký. Klobásky nechám do rána, vyset tady fudírně. A oni pěkně prochladnou. Kolem 8:30 ráno je stáhnu do lednice a jídlo je hotovo. Takže doufám, že se vám moje další videjko líbilo. Tentokrát tady klobásky, uzení a tedy. A u nějakého dalšího videa. Naschle, ahoj.